confess, father, I confess. Já zdravím Linka teďka video, a to jsou Biggie Smoke. Tak jsem zpět. Jsem to docela přelezlý. Prostě pohoda, tak výdech. To je dobrý basketbalový míč. No někde tam vzadu. No, nějak je hezky nádherný den. Pak, počítal jsem s tím. Jinak na tomhle videu bych chtěl dát tak 30, ne 30 ne, to by bylo 10 lajků. To bude stačit na to začátek. A dáme na tomhle videu 110 odběru. Já se chvilku vezmu míč. Narovan. Biggie Smoke. Biggie Smoke hází, no. Tak je hezky dneska. Jinak jsem rád, že mě sledujete. Dneska jsme natáčeli před asi 4 hodinami nebo 3 hodinami jsme natáčeli stream z War of... Ne, čekaj, jak to bylo. A 20 vám spále takové jako obdutý hra, prostě. Pohoda. Jo, to se vidí na kameru, Roman. Také vypadá moje pozadí. Jsem dlouhý jak ženka. Jsem tady zpět. Se střílejme s Biggiem. Nebylo to. Jinak. Fakt je hezké, hezké počasí. Je hnusně, prase. A co si tady ty školy, to je hnusla. Jo. Dneska by se možná dal spíš. A zase jsem dohrál. Růza. Hra. Tak já zpátky. Big. Snaží se. Teda s váma loučím u tohohle mýho dne s Biggiem, tak čau a tady Biggie CZ. Čau.